Ahoj, já jsem Simona a v dnešním videu si řekneme něco o zrakovém vnímání. Co to vůbec je a jaký je jeho význam, když se děti učí psát a číst. Zrakové vnímání je v podstatě dovednost, kdy se děti učí rozlišovat podobnosti nebo naopak rozdíly mezi různými předměty. A zrakové vnímání prochází nějakým vývojem, není to funkce hotová, která by dětem nějak spadla do hlavy, ale představme si, že miminko po narození například umí nebo zvládne, dokáže rozlišovat jenom tmu nebo světlo. Postupně, jak dítě roste, tak už vnímá obrysy předmětů, postupně začíná vnímat detaily předmětů, rozdíly například ve vzdálenosti, učí se vnímat prostor jako takový. A vlastně zrakové vnímání je jeden z nejdůležitějších předpokladů vlastně proto, aby se dítě naučilo ve škole dobře psát a počítat a číst, aby s tím nemělo spojeny žádné velké problémy. A do zrakového vnímání patří velká oblast, která se nazývá zrakové rozlišování. Někdy se můžete setkat s pojmem zraková diferenciace nebo optická diferenciace. Těchto termínů se vůbec nebojte, znamená to v podstatě úplně totéž a je to hodně jednoduchá věc. Děti v rámci zrakového rozlišování se učí rozlišovat barvy. A nejde jenom o to, že naučíte rozlišovat základní barvy, ale děti by měly potom poznat třeba i, co je tmavší odstín, co je světlejší odstín barvy. Ukážeme si to třeba tady. Máme malýho tygra, Áňu. Áňo, zkusíš mi tady na obrázku najít světle růžovou? Super. A teď, když se tě zeptám, je tady někde tmavě růžová. Výborně. A našla by si třeba fialovou? Skvělý, skvělý. Děkuju, Áňo. A můžeme pokračovat s tím, že kromě barev děti pochopitelně potřebují umět dobře rozlišovat tvary a velikosti. A to můžeme zkusit ukázat tady dětem i rodičům a nějak bychom to dělali my. Tady je pracovní list, který kromě toho, že já ho mám tady, můžete najít i na našich stránkách www.učenivpohodě.cz a dalších pracovních listů na stejná cvičení nebo i jiná je tam celá řada. A my jsme si tady s Áňou vybrali vločky a budeme hledat vločky, které jsou největší a které jsou nejmenší. Áňo, našla by si tady vločku z těchto tří, která je největší? Super. A která vločka je menší než tahle? Skvělý. A která je nejmenší? Výborně. Áňo, a teď bychom mohli pokračovat dál a možná bychom mohli teď využít naši aplikaci Jdu do školy, kde si ukážeme další rozlišování některých předmětů a odborně se tomu říká rozlišování podle vertikální polohy nebo podle horizontální polohy, ale abych vám to zjednodušila, v podstatě záleží na tom, jak je předmět otočený, jestli to je zhora dolů nebo zprava doleva a vlastně dítě by mělo najít vždycky předmět, který je otočený právě na druhou stranu, buď zleva doleva nebo doprava nebo nahoru nebo dolů. A zkusíme to, Áňo, spolu? Jo? Tak, podívej se. Tady máme řadu hrníčků a jeden z nich je jiný. Poznáš, který je jiný? Áňo? Přesně tak, přesně tak. Áňa správně vybrala hrníček, který byl jiný v tom, že byl otočený vlastně dnem nahoru. Tak, zkusíme další řadu. Tak, Áňo, teď tady máme kočárky. Poznáš, který kočárek je jiný, který do té řady nepatří? Tenhle. Výborně, výborně, Áňo. Áňa správně vybrala kočárek, který byl otočený doleva než ostatní. Tak a potom poslední věc, kterou děti by měly správně se učit rozlišovat a na kterou je potřeba dbát, jsou vlastně detaily. Detaily mezi různými obrázkami. A to bychom možná mohli využít zase vločky, kdy já řeknu našemu tygrovi, jestli zkusí najít vločky, které patří sem do té hromádky sněhu. A Áňa musí dobře sledovat a rozlišovat mezi vločkami. Výborně. A zkusíš je spojit? Ano. Skvěle, ta patří sem. A vybereš ještě jednu vločku sem.
paráda, ta patří také do první. Kde ještě tahle tabločka, najdeš ji? Skvěle. Teď jste mohli vidět, jak Áňa trpělivě hledala právě ty drobné detaily na bločkách a vybrala správnou, a kterou správně přiřadila na místo, které jsem jí řekla. A na závěr bych chtěla shrnout význam zrakového rozlišování vůbec pro učení se čtení a psaní. Mějme na paměti, že vlastně malí školáci se učí 4 druhy různých písmen. Učí se velká tiskací, malá tiskací písmena, učí se psací velká písmena a psací malá písmena. Je toho hodně. A když si představíme, že některá písmena vlastně se liší jenom detailem, například představte si písmeno B, P, D, jsou to 3 písmena, která jsou vlastně tvarově stejná a liší se jenom polohou. Když si představíte třeba písmeno psací R a Z, jediný rozdíl, který tam děti můžou vidět, je malá klička. V podstatě rozlišování písmen je jenom o detailech. Proto jsme s Áňou například trénovali detaily na bločkách a děti detaily trénují na spoustě dalších různých obrázcích. Tak, chcete-li trénovat a posilovat zrakové rozlišování a sháníte víc nápadů nebo nějaké pracovní listy, další náměty a spoustu dalších pracovních listů naleznete na našich stránkách www.učenivpohodě.cz. Mějte se hezky a ahoj.